vypnete váhu, vypnete váhu. 5 kilo. 5 kilo? No. Neblázněte. Nikdo se nepřijel po se, ale hlavně, že jsem tady, tak přijeli šťastnou cestu.
Ježíšu. Pavel Firs, Milan Michalec, Petr Havel, Jiří Mařenka,
Matouše, Richard Havránek, Pavel Kouba, Zdeněk Klimeš, Milan Novotný, Jaroslav Pecín a David Sojka, druhá místka a stříbrné věnce. Petr Hošťálek, Frank Počka, Aleksandr Eichmann, Tomáš Polehar a Michal Hojda, Václav Geisler, Miroslav Dášek, Jiří Houška, Jiří Kašpár, Lukáš Buzič a Dagmar Švecová. A teď máme vítěze Jindřich Chaloupka, Stanislav Hakera, Václav Sonku, Jan Štéle, Jan Sakal, Jiří Pešák, Jaroslav Mohinek, Vladimír Pechl, Robert Svítil, Jan Platka, Jarek Černovér, pohár Boba Hyksna, Jan Sakal, dámský pohár Lenka Vavrinová. V kategorii motocyklu se absolutním vítězem stal Stanislav Michera a v automobilech Jan Plachta. Já bych vás chtěl tímto poděkovat za účast a rádi vás uvidíme na příštím 50. ročníku mezinárodní veterán Přívorovská. Za těmkoliv počasí, jak říká pan Černelka.